Ty měkký? Ty chceš do kopce tahat, jo? No nahoru! To bude stálo. Bude stálo. Henro! Tuci! Nedáme tím směrem. To nedáme tím směrem. Já mám parky na opíkané. Budeš tahat hodinu. Ani odkud jsem vzal. Už začíná. Co se tam válíš, ty dobytku? Pozor. Nemáš zamknité, navíjak. Navíjak máš otevřený. Je tady ty, pozero. Tobě vždycky, Marku. Já dám bola. Umřel! Tak co vejte na navijáku? Předtím už šel sám dopředu a teď nejde, jo? Vydrž. On už má jenom kousek lana, víš? On už tam má haky. Hej, co vy teďka? Já jsem to povolil, teď nebudeš táhat ten naviják ven. Jo, ale mi nejde naviják, to nevadí, jeď. Budeš vytahovat, jo? To nevadí, však je tvůj, vole. Teď už se nehne, dívej se, udělal si. Ale jste rádi, že jsem vás tady vzal, ne? Kam jedeš, vole? Já nevím, já mám zadarmo. Hej, vole, potřebuji nějaký stroj.
Co ty si zavolá? Co? Co ty si zavolá? Proti vítr. Já jsem ti říkal, nejeď sám. A co nejvíš? Ako zvedá tu kolku, víš? Až tam. Do toho večka to nej. Přihoď to. No, pojď.